Ty vole. Ta bude. Ty vole. Oj. A to neutopíme. Ty už se udělo s Fieldou. No, kdybych tu jel s Fieldou, ty vole, tak to dostane. To tu utopím, ty vole. Tohle k ženy. No to jo, hej. A do chlání a A nevletí ty stěraček, triliardově, ty vole. Co to hraje? Ty vole! Tak to bylo šupa! To letěl úplně do vzduchu, máme máš na Mars. Úplně mimo. Mejď na Mars. Kurá, super se vrátí. To tady bylo asi dobře kope, co? Ty vole. A to jsou dobré výdané.